Na své pouti časem směrem pospátku a kolem dokola dějin zemí českých jsme zabloudili k osobě, kterou jsme nemohli ani nechtěli minout a již jsme se věnovali opravdu důkladně. Neboť Josefa Václava Myslbeka považujeme a po právu za největšího českého sochaře. Nejenom proto, že je autorem nejznámější české sochy, kolem níž se odehrávaly úhelné okamžiky naší historie, totiž svatého Václava, ale proto, že bez něj si naše výtvarné umění prostě nelze představit. Ivana Valešová, František Derfler, Igor Dostálek a autor Josef Veselý zůstávají průvodci tohoto seriálu, inspirovaného knihami Petra Hory Hořejše, zvukově zachycovaného mistrem zvuku Josefem Daňkem a režírovaného Jaromírem Ostrým. Přesvědčit i pochybovače. To byl Myslbekův program pro rok 1895. Jak to činil vždy za podobných okolností, vložil do úkolu, jak říkával, všechno sádlo. Okysličen novou energií, začal pozměňovat podstatné i marginální prvky, ověřovat nápady, jež teď jakoby sypal z rukávu. Přistoupil na věcné výtky k nehistoričnosti Václavova plátového brnění a požádal odborníky, aby mu v souladu s vědeckými poznatky pomohli ušít pro Vaška věrojatný raně středověký knížecí šat. Místo dosavadního brnění dal jezdci přes ramena splývavý šat s bohatou drapérií. Musel nějak hnout i s kobylou. Křesťanský panovník míru nemohl přece jet na divokém hřebci. Sochař proto nahradil plnokrevníka pokojnou klisnou, stojící na všech 4. Myslbekova odpovědnost při práci na postavě knížete Václava šla tak daleko, že uprosil vedení kapituly chrámu svatého Víta, aby mu byly k preciznímu provedení detailů odění zapůjčeny jako modely vzácné předměty ze svatovíckého pokladu. totiž brokátový plášť, drátěná košile, meče, přilba, přesky a ostruhy. Sám si uvědomoval, jak lpěním na dokumentární přesnosti práce neustále protahuje, jak neplní termíny a jak napíná trpělivost zadavatelů. Dílčí úkoly proto musel svěřit spolupracovníkům. Z Myslbekova ateliéru se stala huť, v níž vedle sebe pracoval tým specialistů vesměs jeho žáků. Jaroslav Krepčík pracoval na Václavově rouchu a jeho výšivkách. Ludvík Herzl měl na starosti drátěnou košili. Bohumil Kafka modeloval třmeny, praporec, ruce A tak dále a tak dále. No a v téže době, kdy ustoupil od prvního stělesnění mladého stepilého rytíře a začal směřovat k Václavovi, co by spíše moudrému svědci, mu bleskl hlavou geniální nápad. Zatímco si dosud představoval, že na podstavci pomníku zobrazí i jiné zemské patrony, ovšem jen v poloplastických reliéfech, aby ústřednímu motivu příliš nekonkurovali. náhle má jasno. Učiní pravý opak. Což znamenalo? Pryč s nenápadnou drobnokresbou. Václava nechť obstoupí další samostatné sochy. Nejlépe 4. Vznikne tak vlastně skulpturální pyramida, na jejímž vrcholu bude o to působivěji činit on. Na konci horečnatě uskutečňované proměny byl vlastně úplně jiný pomník, tentokrát přijímaný s všeobecným obdivem. Během jediného roku 1895 rozptýlil Myslbek většinu nedávných pochybností. A o tomu zřejmě šlo. Evidentně. Po dobrozdáních znalců, nyní jednoznačně kladných, se dostavuje fanfára. V lednu 1896, protože není závažnějších kritických připomínek, uzavírá zemský výbor s mistrem Myslbekem smlouvu
na realizaci pomníku. A to včetně souhlasu s jeho návrhem rozpočtu. Zatím ovšem nejsou naň peníze. V celkové výši 350 000 korun. Bylo to vítězství v důležité bitvě. Dlouhou válku, přesněji křížovou cestu, měl však teprve před sebou. Jeho trápení pokračuje celá léta. K 5. a 6. variantě pomníku, kdy zamýšlená proměna Václava v křesťanského světce úspěšně zrála k viditelné malebnosti a lyričnosti, přibude roku 1899 model 7. Sochař v něm sahá, alespoň se zdá, už po definitivě. Pak se ale v Myslbeckově nitru náhle cosi zlomí a on svůj model se vším temperamentem sobě vlastním rozlobeně zlikviduje. Zbude jen fotografie. A ještě ten záznam v jeho kalendáři. Vaška schodil. Tvůrce podle svého vlastního úsudku už překročil míru. Přehnal to. Z vládce a bojovníka, jakého viděl na začátku, nezbylo nic. Vyšel cizím radám přes příliš vstříc. Stvořil nakonec figuru přepjatě pokornou, nábožnou, svatou. Pryč s ní. Jak má umělec dospět k souladu vlastního svědomí, vidění, vkusu, s očekáváním expertů či publika? Jak se má zavděčit a zároveň nespronevěřit sám sobě? Myslbek to přesně neví, nicméně odpověď dál trýznivě hledá. Všechny postavy pomníku Myslbek vypracoval podle živých modelů. Nejdříve v aktu, načež je po konzultacích s odborníky oblékal do historických kostýmů. Od prvotní koncepce, v níž Myslbek mladého Václava obklopil kontrastujícím doprovodem stařecky vyhlížejících svědců, brzy upustil. Každá z figur nakonec vznikla jako individuální lidský typ, odlišený i věkem. Poté, co nalezl definitivní podobu Václava, jako modely mu stáli profesionálové z akademie, pánové Hatina a Rak, se roku 1903 a to až do roku 1907 začal intenzivně zabývat svatou Ludmilou. Vetknul jí velebně vznešené rysy. Není zcela jasné, koho v babičce knížete Václava spodobnil, ale tradovalo se, že sochaři stávala modelem uklízečka z akademie. Podle jiné verze jedna z hraběnek Tunových. Kdo byl živým modelem líbezně mladistvé Anešky, není známo. Za to pro patriarchálně pojatého svatého Prokopa nalezl sochař předlohu snadno. Vtiskl mu do tváře, poznamenané životními útrapami, svoje vlastní rysy. S těmi doprovodnými postavami si sochař ale užil dost ještě za svého života. Jak už to tu padlo, volil Myslbek zprvu metodu kontrastu. Mladistvého Václava obklopil 4 vlastně stařeckými postavami. 2 svědci a 2 světicemi, i když Aneška byla tehdy pouze blahoslavená. To nebylo šťastné řešení ani historicky, ani umělecky. Začal proto Václavovi průvodce postupně odlišovat. Proti původně asketické, v dalších modelech čím dál zaoblenější svaté Ludmile, postavil dívčí líbeznost Aneštinu. Předtím však ještě musel svést vnitřní zápas o samu sestavu křesťanských průvodců. Původně zamýšlel stvárnit i svatého Ivana, kterého mu odborníci pro jeho málo vznešený a pouze poustevnický původ a život nakonec rozmluvili. Nejen každá ze soch, čili každý dílčí úkol, ale i každý detail na jednotlivých skulpturách musel být řešen sám o sobě a vždy zase s ohledem na pojetí pomníku jako celku. Proto každého ze 4 panáků knížecího doprovodu Myslbek několikrát předělával. Největší problémy si přivodil volbou živého modelu ke svatému Vojtěchovi. Jako předlohu zvolil muže, se kterým se před časem zblížil, samotného pražského arcibiskupa kardinála Františka Schönborna.
Tato veřejně známá skutečnost začala po brzké kardinálově smrti budit rozpaky. Církevní ani české kruhy to nepovažovali za vhodné řešení, přičemž delikátní problém neměl snadné východisko, zvláště když Myslbek, stojící za svým právem tvůrčí svobody, nemínil Schönbornovi kvůli malicherným námitkám hlavu uříznout a nahradit ji dle přání nějakou jinou. Právě u svatého Vojtěcha nedospěl k definitivě nikdy. Světec zůstal v detailech nedokončen. Dokonce byl oproti původnímu záměru přesunut z popředí dozadu, aby nebyl tolik do očí. Nikdo po smrti Myslbekově se neodvážil za mistra detaily dokončit. Jeho nejlepší žák Jan Štursa nabídku odmítl přesvědčen, že nemá právo znesvětit dílo drahého učitele zásahem do jeho autorství, byť okrajovým. Předchozí minuty jako by se nás pokoušeli přesvědčit, že Myslbek snad po celá desetiletí žil jenom problémy svatováclavského pomníku. Ale to není pravda. On byl činorodý na několika frontách. Čím častěji ho sice přepadaly nápory menierštiny, jak říkával, které zaháněl koňskými dávkami chininu, úporné bolesti hlavy, mrákotné stavy, problémy s udržením rovnováhy, ale přesto dokázal řešit 100+1 úkolů současně. Učil na umělecko-průmyslové škole a poté na akademii. Dělal portréty šlechticům a jiným boháčům. Péče o rozrůstající se rodinu nutně vyžadovala, aby si prostě přivydělával. Získal během let pár dalších větších zakázek. Na sochu kardinála Schwarzenberka, na hudbu, na pomníky Riegera, Smetany, Máchy. Karla Hinka Máchy? Toho na Petříně? Ano, právě toho. Sochy, která přerostla v symbol mládí, lásky, rozkvetlého jara i života. Ach ano, mladí obyvatelé našeho hlavního města za ním chodí pravidelně na 1. máje, i když nejenom tehdy. Tvůrce za ní ovšem dostal kvůli svému originálnímu pojetí co proto. Což je u nás skoro tradiční ocenění. Ano, dokonce i jinak soudný František Xaver Šalda si přisadil. Jest to práce příjemná, ale nic více. Problém tragického básnického osudu Máchova nijak typicky nevystihuje. Když vešlo ve známost, jak hodlá Myslbek pomník pojmout, ozvala se řada vševědů. A co pak se jim nelíbilo? Příliš svěží zjev postavy. A co čekali? Stělesnění osudem bitého, nakonec uvláčeného poety. Další se zase obořili na tvůrce kvůli rozporu s tehdy traktovanou podobou Máchy. Měl přece tváří připomínat spíše Krista. Tak argumentoval třeba turnovský malíř Jan Prousek, který Myslbekovi zaslal známý obraz Jana Křtitele. Dodnes se občas tvrdí, že vousatý Mácha stál jeho autorovi, malíři Maškovi, modelem. Myslbek si model prohlédl a Prouskovi napsal. Odpusťte, co na srdci, to na jazyku. Podoba Karla Hinka Máchy s plnovousem je šeredná. Takovou nestvůru souchotináře nemohu přijati za hlavu tvůrce máje. A vnukl mu tvář mladíka, zasněně se sklánějícího k čerstvým květům šeříku, které jakoby právě natrhal pro svou lásku. Ze zdánlivého suchara Myslbeka tu v sochařském spodobnění Máchy promluvil umělec něžného a poetického srdce. Skutečností však stejně zůstává, že svému korunnímu dílu knížeti Václavovi zasvětil Myslbek s přestávkami arci neuvěřitelných 35 let života. Vypracoval přes 50 různých modelů a bezpočet dílčích trojrozměrných studií. Ideou jezdecké sochy se začal zabývat v roce 1887.
Za 9 let na to získal závaznou objednávku, přičemž se ve smlouvě zavázal pomník dokončit do roku 1901. V dohodnutém termínu však dokázal po těžkém hledání udělat jen jezdeckou sochu, přičemž v řadě dalších studií i nadále měnil pojetí hlavy knížete. Do nadživotní velikosti odpovídající reálu byl patron české země v Sádře přiveden a odevzdán k odlití v roce 1904. Firma Bendelmayer a Červenka odevzdala bronzovou skulpturu o výšce 5 metrů 60 cm v roce 1908. Současně se od počátku 20. století v těžkostech rodily sochy 4 světců. Svatá Ludmila byla dokončena roku 1907, blahoslavená Aneška a svatý Prokop roku 1911. Svatého Vojtěcha nedokázal Myslbek pro rozmanité ideové i lidské problémy plně dokončit nikdy. Mechanickým zvětšením ne zcela hotového modelu v životní velikosti, drapérie upravé nohy zůstala jen načrtnuta, a odlitím do bronzu bylo sochařovo dílo zkompletováno až v roce 1924, 2 roky po Myslbekově smrti. Až do roku 1913 zůstaly veškeré pokroky instalace pomníku skryty před zrakem veřejnosti dřevěnou ohradou. Poté, co byla odstraněna, nastal obecný úžas. Konečně zadosti učinění? Dlužno říct, že se po dlouhé týdny shromažďovali Pražané kolem Myslbekova monumentu v upřímném obdivu a úctě. I když 2 svědci z doprovodu knížete stále chyběli. Myslbek se v té době opakovaně vracel na Václavské náměstí, aby z velkého odstupu z jeho dolní části zadumaně hleděl vzhůru. No, a co? Postupně dospíval k závěru, že pochybil. Jak to? Jezdecká socha měla být ještě o něco větší. Ale... A kníže na koni, toho si všiml, přece jen sedí maličko toporně. Nejede. Prosím? No, nesrostl úplně se zvířetem, protože byl na ně posazen až dodatečně. S tím už ale, bohužel, nic nenadělal. O svém způsobu života a stále se horšícím zdravotním stavu píše v roce 1908 Myslbek svému příteli, lékaři profesoru Josefu Thomayerovi. Noci se bojím. Neb ráno po vyspání bývá mě vždy nejhůře. Probouzím se a na nohy stavím v slabosti a nevolnosti. A nyní se div a na slovo věř. Příznaky slabosti a ochablosti mění se ve stav zdravoty. Jdu na procházku a vzdávám Bohu díky, že ještě nechcípnu. V poledne málo obědvám a ve 3/4 pěšky neb tramvají ubírám se na Letnou do školy. Po korektuře neb školních konferencích pracuji v ateliéru a tu, zdaří-li se práce, jsem nejšťastnější. Zapomínám na nemoci i na všechno ostatní životní soužení. O 6:30 jedu tramvají domů, do pekel, nevzav za celé odpoledne do úst, ani si nezakouřiv. Přijeda domů, vezmu holky a ubíráme se na procházku do 9 hodin. Potom večeřím, zapiji 2 litry plzeňského a jdu v 11 nebo 12 hodin i později spáti. Před spaním jest mi nejlépe a cítím se nejzdravěji. Příznaky mé choroby jsou po vyspání slabost, suchost hrtanu a nosu, přitom častá nedoslýchavost, prudký srdeční tlukot. Kdyby ta ménierština chtěla utéci, zbláznil bych se radostí. Nebyl to nejjednodušší život, který ho čekal. Zralý věk to sebou přináší, tedy obvykle.
Poslední léta Myslbekova trápení se odehrávala za zavřenými dveřmi jeho ateliéru. Přibývá charakteristických zápisů v jeho kalendáři, v němž se opakuje jediné slovo. Miserere. To utrpení bylo nespravedlivé ve své míře a všestrannosti. Ale už to bylo utrpení tiché. Rodina mu vymírala. Život si vzala jeho tichá, nenápadná, depresemi vláčená žena Karolina. Za 2 roky na to zemřela na tyfus náhle dcera Marie, jeho miláček. A šílená válka mu vzala 2 syny, všestranně kultivovaného malíře Karla a také Zdeňka. Z 9 dětí si jich Bůh povolal 6. To samo Myslbeka opravňovalo, aby si zoufale povzdychl. Můj život to bylo peklo. Umělcova choroba je stále těžší. Přesto dál tvoří, hledá, dře, ale raději uzavřen, pokud možno, do samoty. Už ví, že pro mladé jsou jeho díla spíše archeologickou vykopávkou. Pro všechny? Ne, to ne. Jeho žáci, poučení životem, zápasem o tvar, výraz a smysl umění, ti jeho ztracení synové nakonec promnou oči a pochopí, že sochařina není pro Boha jenom svoboda, ale také kázeň a píle. Mezi prvními se k němu vrací Bohumil Kafka. Napsal svému učiteli k narozeninám. Rád se připojuji k těm, kteří tajně vysoce si vás váží a nemají odvahy veřejně to vysloviti, a kteří z vděčnosti za velké životní dílo vám tisknou ruku. Jak už nebudu moct dělat, bude to má smrt. To řekl svým synům Jiřímu a Josefovi, když ho navštívili u lůžka. Poslední týden se z něho nehnul. 74letý Myslbek by tolik potřeboval zajít do ateliéru. Má tam nahozeného Komenského. Ale byl už tak slabý, že by se na Letnou nedostal. Zemřel v pátek ráno 2. června 1922. Den předtím, ve čtvrtek, rozhodně to nebyla šťastná časová shoda, mu akademický senát Univerzity Karlovy potvrdil udělení čestného doktorátu. Už se to nedozvěděl. Ale byl by určitě pyšný. Měl tituly rád. Ano, na vizitky si ke svému jménu nechával vytisknout 2 tituly, které mu připadaly nejhonosnější. Doživotní člen panské sněmovny CK Dvorní rada. Pohřeb pana CK Dvorního rady se konal o svatodušním pondělí. Dějištěm byla staroměstská radnice. Tichý průvod, směřující na můstek, poté k Národnímu divadlu a podél Vltavy na Vyšehrad, sledovali nepřehledné tisíce Pražanů. Nejvypjatější okamžik nastal na Vyšehradském Slavíně, kde se slova ujal Myslbekův žák Jan Štursa. Vy jste nás naučil pracovat. Vás neučil nikdo. Vaší školou byl Karlův most, vašimi učiteli Braun a Brokov, jak jste sám říkával. Byl jste přísný. Žádal jste od nás mnoho. Zejména to, co jsme pochopili teprve po letech. Poctivost a vůli k práci, vytrvalost a tvrdost v boji za umění. Teprve v letech mužných pochopili jsme a docenili to, čemu se mnohdy mládí vzpíralo. Byl jste osudem našeho umění, neboť jste stvořil české sochařství, které před vámi 100 let nebylo. Zdvihl jste je z ponížení řemesla k umění, ba učinil jste víc. Svým dílem vsadil jste české sochařství do rámce umění světového. Sám, bez opory a tradice, bez příkladu, dosáhl jste cíle, jenž jindy bývá dosažitelný jen úsilím celých generací.